V úterý 19. prosince 2023 se v Centru sociální péče města Ústí nad Orlicí sešli jeho obyvatelé, aby zhlédli představení o 12 měsíčkách, které pro ně připravilo na 50 dětí ze základní školy Bratří Čapků v Ústí nad Orlicí. Představení uvedla ředitelka Centra sociální péče paní Radka Vašková. Výpravná pohádka se zpěvy. I tanci měla, jak to ve správném divadle bývá, i svou nápovědu. Divákům udělala pohádka radost a zaslouženým potleskem odměnili všechny, kteří se na ní podíleli.